Prostě chlap chce jenom sníst dalšímu chlapovi prdel. A ty hnedka prostě. Aaaa, to je homouš. Hovno, hovno. Ne, asi prostě, když máš dostatek alkoholu, tak ten... A kao, drž hubu prostě, máš, vůbec jo? Žádný story. Nepokračuj, nepokračuj. Tady se střílej před náma, plus tam je náklad, jak jdem tam. Víc jsem nic neřekl. Vydrž, zabereme ten recon. Čum, já vezmu ten náklad, jak teď. Ježiš, mám pomoci. Ty píčo, tam jsou dva. Já už nemám C4. Jdou ke mně. Vydrž. Bohu hnedka za tou stěnou. Samé. Už přeskakou přes tu stěnu, jak Němci. Wow. That's a kokot. Co máš dělat? Božník prdelový, budeš ty po streamu, až budeš lízat tomu v análek. Prosím, ne. Jeden down. Nemám náboje. Já nechci. Kde dávám se, no, hej, mě sejmul, ty vole, letadlo, já jsem dead. Ne. Mě to minulo, ty vole, máš, musím zjednout. Zase to letadlo a spejt se. Za nama! Taký zdvíháček. Dobře. Za mnou. Máša to pohraje, neboj. Ha, ta mount animace si... Ty vole, ta neměl, mount... Neměl si líst, no. Nevím, no, pánové, mám ne, dva kádemič. Nevypadá to moc na top 10, kámo. Já si fakt budu lízovat tomu vyprdel. To je zlý, ty vole, to je zlý, moje prdel. Teda jeho. Zimový jump. Space, jestli se dostane SKS, tak mi hraje. Kuš. Fuck me. To dáš, to dáš. Koukni se na skore a vyhoď nejhoršího. Ok, čas vyhodit sám sebe, no. Pěkná. Tomovu prdel, s tímhle playem budeš lízat 24 hodin. Krakenhaus, OK. Kam to spadlo? Doufám, že dneska popneš aspoň jedno UAV. No já taky doufám. Ne? No vidíš, jak nemáš loadout. No a jde se úplně totálně v prdeli, vole, na Sibiři. Tak to je dobře, že jsi na Sibiři, protože, bráško, teďko tady právě budeš mít prachy a klid. A hlavně to máš blízko do gulagu. To je pořádná hora prachu. S 5 kilem na Sibiři, no to zní jak nějaký film. Dal bych si plot rostliny penisovník dlouhý. To by si dal zmrdus, no. Sošky od Cyberpunk, na cyber, sošky Cyberpunk od Pure Arts pustili předobjednávky. Ty vole, co když ta hra bude sračka, to by pak dorazí 50 000ová kolektorka. Ty vole, to by mě jedlo. Normálně, a. Ale už můžeš koupit Vojt. Já se toho bojím, té hry. Já ne. Já se bojím jenom jedné jediné věci ve svém životě. Twitch chatu. A to jest? Hail to the king. Oši, Twitch jedu. Chatu a delfínu. Vyvolá space. To je nový stourána, vypadá dobře. To je tep, ne? Jestli mi to stará dovolí, tak mám vyhlídnutou parádní transku. To je tybil, ten vesel. Měl by se zbát Tomová nálu. Jestli má zuby, tak jo no. Ještě 14 týmů a nebudu muset řízat. Si píčo, zdrhej! Kurva, proč já vždycky, když něco řeknu, tak se stane něco to, co nechci! Ty píčo!
Já fakt už držím hubu, kámo, já v moment, kdy promluvím, tak přilítne raketa. Tyve, je fire sale, hej, teďko nás koupíš oba a ještě koupíš všechno. Ale nevýhoda je, že tam půjdou. Já nevím, kde jsou totiž. Tak to koupíš rychle. Ale spadneme na ten loadout, Vojta, vezmeme je ze zad. Já vezmu tebe ze zad, jestli nedáme tu top 10 situaci. Já mám tady největší damage, tady trošku čů. Ty vole, jak flexuje normálně. No. Jednou zakládám já, vole. A jde to, no. A! Fuck. Jdeme. Way too dank, už tady pípá. 19 týmu, ještě 9 týmu musí umřít, anebo muset lízat tomu vyprděl. Takže se necháš zabít. Sex analný, OK, jo. Tak jo, a teď kde byly? Odkud letěla ta raketa Spacey? Hele, zvrchu. Nemám tušení. Ne, já nestih fire sale, umrdej mě. Ok. Gachi plus 11. místo. Hej, jestli bude 11. místo. Tak budu fakt normálně vytočený. Je tady Claymore v baráku. Au. Okay. Když tak jsem na těch skalách ještě a zkoupuju to ze zora. No to jsou no. Já mám všechno, já mám UAVčko, munition box, armor box mám. Tak asi dej to UAVčko, abychom věděli, kde jsou. Tady tam tým. Ty vole, jako nejsou peníze, ale... Dělej, popni ho, ty vole, jestli chcípnem, tak nebyl peníze popnu, na nic. No. Tady jsou. Ve věži. To neletělo tam tuď. Já vím, že ne, ale jsou ve věži. A jsou tam tři, zbytek nikdy není nikdo. Všichni už mají ghosty a takový sračky. No jo, tak jdeme k letišti asi, hej. Hm. Chtěl bych nám nezbývá. Zdajte si ty náboje tam, tam byly? Co? Jo, já mám dost. Jo, tam, byly, tam byla a ta munition bedna. Aha, jsem měl říct. No já to říkal. No ne. No tak to teda jo. Říkal si, že máš všechno. UAVčko a tak. Že mám armor jedna box, box. Jedna rada ze zadního sedadla, ať dá space ty pláty, kurva jedna lakoma. Cože? Spej si dej mi platy. Nemám. Tak jo. Ale my nemáme žádný. Máš no jo, je sniper ve věži, dva tam jsou, bacha. Kudy to vezmem. Nevím. Spodem. Jsi ten hej, na co myslím. Utíkej. Run, you fools. Lord Voldedort, děkuju za novýho. Děkuju, šéf. Tyhle, cítím se, jako kdybych přebíhal hranice. Pojel, Dort. Budova clear. 13 týmu, ty pičo, jo, jo, já budu osvobozen od tomu výřití. Asi. Teď by mohl spadnout server, ty vole. Teď by bylo skvělý, kdyby si držel hubu, dokud ještě neumřou dva týmy. Ale můžem zajet sem. Tak potřebujete self revive, ne? No, potřebujte je daleko, že zase. Máš ho ve vento auto? Já dojedu, nebojte, tady je recon, když tak, jestli je to. Já tady beru náboje, ještě space, abych měl s čím střívat. Mhm. Poslední se nechám prosím. Aaaa, je sniper u mě v budově. Označený. Jsem to říkal, vole, že je daleko, jak se mě je. To nedostřelím ani hovno. Ne, jsem. On tam je další. Musíš utíkat. Počkej, yes, 10 týmu. 10 týmu. Oh, jsem ochráněný od Toma. Jo, 49 metrů tady, no. Je v téhle budově, nevím kolik jich tam je, ale budou tam dva minimum. Yeah.
Tutut, motherfucker. Nechci vám nic říkat, ale máte tam cheatera, taková velká zóna a tak málo lidí. To nemusí nutně znamenat, že to je cheater. Prostě jo, dobrý. Ty kučoká strana naší budou. No, smrtelý. Je furt ve okně. Počkat, Tom píše ne, top 5. Tome, to vůbec co? Ty to si vůbec ne? Party. Mění se pravidla za pochodu. Tom mění pravidla rychlejš než já. Ty prostředí, aby tím šlo vidět. Na oranžově v tom baráku? Jo. Počkej. A ne, nemá to, nemá cold blood. Takže na heartbeat ho vidíš. 44 no. Přebíhá do toho druhého baráčku. Ne, nepřebíhá, je v levý půlce toho velkýho. Musíme jít za ním. A je vpravo, je v balkóně. Dostal jsem snipu. Ach, mám ránu. 6 metrů. Jsem vevnitř. Tam víc. Je furt tady v té pravý půlce baráku z vaší strany. 15 metrů. Dostal do armoru C4, má kreknutý armor, je v místnosti vpravo v té vzdálenější. Je downnutý, eliminated. Dobře. Testa. Co to má? To má graučko jako SMGčko. A sniperku. Není špatný. Hele, bude tady ještě jeden, protože byl tady cápek s jiným skinem. Jo. Nechápu, proč řešíš umístění, prostě vyhraj Lolda Polda. Zmedu si ještě jednou, použiješ slovní spojení Lolda Polda a odeberu ti meč. Za náma je loadout. Tady. To jen tam někomu spadnul právě, teď tam jsou právě. Ty pičo, to bych začupil tenhle barák. No, oni půjdou okolo nás. Do zóny. Musíme do zóny, hoši, stejně. No právě. Tady padají frajeři, tady. Oba dva. Ale když tak tady máme auto. Tak počkáme na ty dva, jak si vzali ten loadout a pak to pojedeme autem, ne? Máte masky? Mám no. Nemá. Tak to počkáme. Já nemám platy, kolik máte platů? 7. Počkej, tak mi hoď 3, prosím. Počkej. Dobrý. Už mám 3, ještě mi hoči. Já? Zvíš? Ještě nějakou náhradní. Super. Kolik jsteš? Dobrý, stačí. A fakt tam byly, já spíš se teda. Tak teďka jsem viděl červený. Jo, přebíhaj vlevo. Vlevo teď běžej úplně po hraně zóny. Viděl jsem je za tím bílým. Poběžej až tamhle za tím barák, podle mě. Jel bych 8 týmů, jo, jedem, mrdat. Nemáme se co trofy systém. Jeď! Ty si dostanete raketu. Zkus količkovat, spoj se. Jsem vystupován, no. Odoběhnem. No, ikon tady. Je no. Ještě vzít. To potom doběhnem pěšky. Okolo nás Heartbeat říká, že tady nic není. Tak pak na střechu. Souhlasím. Pěkná práce. Tak a jdem pěšky, pojďte. Máme UAV. Ty vole, ta zóna je až na druhé straně. Kdyby jsme šli k tady tomu obchodu. Bacha na tu střechu, tady je rozbitá. Máme hantu. Jsme hantění. Máš se hantět, jo? Je Tony Salieri, vítám vás. Bílej Tony, děkuju za sova pro Luky Chuda. Na té budově vedle, na parkovišti se střílí teď jeden. To jsou tam budou dva skvady. Ty vole, 6 skvadů, ještě jeden musí umřít. A já nebudu muset lízat to, no, tomu vyprdel. Pak ti napíše top 1. Je pak napíše, hele jako, ale top 3. Okej, Vojto, ale za těch 100k si mohl dát top 1. Tam je slapek. Nestřílej. To ještě v zóně nebo už ne? Já budu krejt parkoviště. To je bacha.
Nechoď tam, ani tam nechoď, srmeně. No to nemáme zbraně, vole. Zvej trič. TOP 5! Tome! Nice. Tome, we did it. Nebudu ti muset dávat anální rozkoš, tady to nejde projít, vole. Tom říkal top 3, hovno! Tady rychle musím přeběhnout dolů. Ty tohle jde prolíst, jo, jsem na ní nevěděl. Hele, na parkovišti vlevo byli Spacey, takže tam bacha. A, utíkáme, jo, jsou tam. Utíkáme. Mahy ty. Takže crate záda vlevo, tam bude jeden. Minimálně. Top 4, tak to už to mé 100% nelíčí prdel. Jo, furt je na tom parkovišti. Nemá armory, čupany. Nemá armory. Tak počkej, smysl na něj, on bude muset skákat, protože tam má počkej, zónu. Tam asi, snědím se jim, nevím kdo. Z mostu. Tam asi celý vývek. To by se nedostal. Ale tyhle to dloučí. Už je v plynu. A mě už mě rašnuli z mostu. Jdu k tobě, máš ho? Jo. Vez, máme to spíš tím spodem. Když, na tady, to je dát, prvist, ne. 49 metrů úplně vlevo od nás. Jeden down? Down v zóně. Jo, vidíme. Ani píču. Ale měl rašu od spojistky. Škoda no. Ty vole, měl ne, neměl fal na full auto, měl vůzim. Já jsem ho nečekal na mostě, hele, vůbec. No, nejhorší ty vole, kámo, máš je nejlepší, co ti jebe. Proč ten frér má moji uzinu? No, mi se mu líbila. Tak jo, máš ho lívni. Ale hele, dobrý, čtvrtý místo. Tome znova. Jdeme znova top 10 sásku. Počkej. Ano, asi jo, dobrý. Můžeš pustit. Já si musím asi udělat místo tý uziny klasickou, ty vole, tu P90 nebo MP5, kvůli tomu, milý hoku. To 100 sabů. Prej 100 sabů, co ti jebe. Že to vždycky napíš Applep, prostě. No, protože on chce toho saba, víš? No. Ne, jsem si to nestihl nabídit do prdele. Já jsem se hnal košili, to je v HM-ku, ale je vyprodaná. Proč je žalud gold memberů ve vole u Herdina? Ne, já se nedívám na vole, takže nemám tušení. Ty vole, já jsem byl ve vole doporučoval se zeptat Pavla. Tohle to jsou dotazy, na které vážně nemám. A tady to prostě mělo. Dejte si to o sex chat. OK, jestli teď nedáme top 10, tak vezmu Toma na Discord a zamňoukám mu do ucha. Ježišmarja. Co vy na to? A tom řekne nazdar. Tak se mi to líbí. Objednávám si Asiatky, aby dělali to samý. To nedělej, neudržím svůj kam, to je kokot. Víc mlaskavě, prosím. Pokud nebude top 10, tak Vojta udělá ASMR stream. To si posral, Toma. Ty vole, jaký má mě do píči, jaký požadavky tady na mě klade. Bude jsme se koupit také ty dvě uši. Co má mou rant. Jo, tak ty bych si klidně koupil, to je v pohodě. Sluchátka jak Jimmy Sark, víš se. Ne, a nemyslím ty jako na sluchátka, myslím taky ty uši, jakože Mike. Jo, ty uši co lížeš potom, pro ten mikrofon. Píčo, to je dobrý, no. To je jako zajímavá technologie. Kup si PewDiePie sluchátka, tady není most v této hře, no vlastně je, ale tam nepůjdu. Počkej, dáme asi farmu. Tak, jdeme na farmu. No jo, tam hale vůbec nic není. Půjdeme do věznice. To se nikdy nebyli. Chceš
Chceš jít teda do prisonu, jo? Jo, dáme prison. Kup si sluchátka vyrobené v Zimbabwe, Zulul. Sup, this is how we do audio in Uganda. To vezmeš takový ty dva belíky. Super, ten jedna audio. Cože, my skáčeme jinam než na Boulevard? To není možné. Padá tady někdo s náma, tebe, to je nějaký stream sniper, protože padá solo. Vemte ho. Teď já byl satan bez tak. Jo. Ty vole, help, už nemám armory. A to. On už taky ne. Píča, jenže já nemám, já měl jedno AP. Ne, to je někdo jiný, to je Tavelý, ale stejně mě zabil. No space. Máša má mlínský mikrák z Ugandy. Je to pravda, ty vole, jeho mic vypadá jak mlín, no. Hej, kámo. Dám si medmong. A hnedka poje ten aim líp. Kloky posrané. Počkaj, proč se všichni tři mrtví? Já se jebali se klokem. Já zabil ten jeden sápek. No. Ne, byl tam, bylo tam víc. Aha. A jeden tam jezdil autem. Top 10 Omega Lul. Hele. Už ti kam spadl? Máša má plicní ventilátor s Mikem z toho, jak furt je na cígu. To je headshot. Když po něm hodím něco. No nic, to majdu ti pošlat, jdu ti asi poslat Discord. To bude taky pause champ. A jak to mnoukneš, tak prostě odejde jenom. Nikam dobře. Jsi mi zahlásil, že mám 3měsíční sub anniversary. Tom Lincoln je tady již 3. měsíc a i tento měsíc je stále top donátor. What a man. Já jdu zatím na cigo, já ho nechci slyšet mňoukat. Děkuju, Tome, děkuju. Děkuju moc za všechny tvoje předchozí šílený donos, děkuju za 3 měsíce resubu, děkuju šéfe. Jsi opravdový šílenec, nový šílenec do této komunity, relativně. Nový. Máša už dneska jede 8. krabičku. Mhm, jede no. Děkuju ti za ty 3 ještě jednou a... Jestli budeš posílat nějaký dono ještě, tak to posílej jenom v 500, ať tam je jenom tlustej Radovan, nebo široký Radovan. Třeba 10x po sobě, to bylo perfektní. Co tady dělal, ty byl Captain Price? Ne, čupil ty vole vršek. Wide Heart, měli jsme přidat emotikon, ty vole, Wide Radovan. Já tě sleduju už asi 7 let a už mi začínají vypadávat vlasy, pogo. Bude seš stará píča už. Nazdar lidi, vítejte zpátky u Dark Souls 2 Let's Play Part 2. Tak, dneska se podíváme na první DLC. Ty vole, ale kde je ten cash? No nic moc teda. Víš o tom, že když vypneš a zapneš hru, dostaneš secret cutscenu při zapínání? Vole, já to nebudu teď vypínat. Protože vím, že teď by to jediné, co by to znamenalo, kdyby to teďko vypnul. Tak by bylo, že bych musel lízat něčí prdel. Doporučil by si Bioshock Infinite? A Bioshock Infinite je skvělý. Mám nejradši jedničku.
nejlepší gunplay má dvojka, trojka je dost jináčí, ale furt jako hodně zajímavě udělaná hra, skvělý design toho světa. Lízat prdel budeš stejně, tak na tom nezáleží. Co? Rozšiř webku, aby si byl wide. Chat. OK. Za 5 kill, čeho si roztáhnu webku přes celý monitor. Můj bože, já už že si roztáhneš něco jiného. za 500 kg si roztáhnu svůj prdel přes celý monitor. Kámo, ale ne, ale víš co, tady to nebude vtipný to, jak to roztáhneš. Mnohem vtipnější bude ta věc. Mnohem vtipnější bude, když přijde úplně náhodnej novej divák a teď prostě uvidí tvůj široký ksich přes celou lepku a bude se ptát, a co se tady stalo. Ty plebs nebudou vůbec mít tušení, ty vole. Už by tě mohl space koupit, no teďko koupí oba dva. A ty už vyběhni z toho cíga. Anime, zbraň. Strč si webku do análu, to bych udělal s tou předchozí, co jsem měl za 800. Ale nechápu, jak si Sony, jak si Sony kameru narvu s 30 cm objektivem do prdele, bráško. To je široké jak dvě moje pěstí. Musíš pomalu nasednout. To je kokot, kámo, co to dokýčí. Zeptáme se Vesra v chatu, jestli to je těžký. Vesr, ty pičo, to jsem měl už ty vole 20 ty vole. Let zpátky v prdeli. Já se rvu do prdele palmy, kámo. Kurva, sorry. Jo, chce to loadout. Ty vole, ty jsi to řekl a v tu chvíli dropnul, hezký no. Já jsme si do prdele to, Paris Hilton, jako v South Parku. Už běžím. Přijdu ze záchodu a Vojtěch přemýšlí, jak si něco narvat do řiti. No, a tak na to máš tak 50-50 šanci, že to uslyšíš v moment, kdy jenom zapneš tenhle stream. Máte munici? Tady máte, hele. Piči, já nemám tu MP5, ty vole, na ní mi chybí jeden attachment, já jsem fakt kokot pojebaný. Jde si náboje, tady je munition box na zemi. Kdy bude Call of Duty Points Transaction History Review? Počkej, kdo dělá review, ty vole, toho, co si koupil za COD pointy? Zní něco jako, co by udělala Disney. A chore, dík za 2 měsíce, díky bráško. Což teď skoro tak dlouho jako Tom. Blip, dělalý, blik, blik. Když nevyhraješ, tak si koupíš Ninja PC. Ninja PC Challenge. Já jsem tady naproti autobazaru. Mhm. Někdo na ty armory aspoň jeden. Dej se volej všude armory, ty vole. Tak je označuj. Co na tom baráku, no. Já už jsem přišel tak asi 10. Ale jeden je dole, jeden je, dva jsou dole. Jsou pod tím barákem, dva s tactical shieldama. Okej. Shieldama. Ty pičo, 6 lidí je v tomhle baráku, bráčko. Má tactical shield tam, mrtka. Nechoď tam vůbec. Jo, aaa, že co ještě? Ty vole, co to je za taktiku? Vojtěch si říkl, že mě spadnul stream, že to byl moc nejří. Je u mě. Nemůžu ho hitnout na štít. Oni fakt nejdou pojít, to jsou kre... Běžej za mnou. HELP! Jedně downs. Co to je za tým? Jsou na ně. Máš ho zadní mě. Máš ho, dělej, hoď. Oni už bije tím štítem. To na space. A plazi,
hele, skočil vám na střechu, máte na střechu, na střeše frajera, přímo nad váma je cápek. Skočil z toho baráku na vás. My tě nemůžeme zvednout. Já jsem tady v rohu. Sniper je vás jeden ze spodák, že pozor. Ty, já fakt mám ikonu, že mě zabil štítem, já to šoustám. Jak jde s tím štítem z té palety? Co to je za metu? A druhej jde za ním. Stepuju vám dva před barákem se štítama, ty vole, to chce jen moje RPGčko. A C4 jim tam hodit za ně, ale já už žádný nemám. Už jdou do baráku. Ne, nechoď na ním nablízko, oni tě ubešujou. No, neuděláš nic, ty vole, neuděláš nic, ty tactical shieldy jsou stejná mrtka jak v mulťáku. Po něm hodil C4 a jeho to nezabilo. Jo, jeho to ani nezabije, on prostě má štít, takže ti mrdá na všechno. Počkej, nás vymlátil tým štítama právě. Okej, okay, Tome, no, pojď na Discord. Dark Souls. Oni jedou ještě. Tome, já ti jdu poslat na pozvánku na Discord. Jdu ti vylízat prdel nebo něco. Ej, co to bylo tady? Kámo, prohrát proti Shielderům, to je konec tohle. Ty si nemůžeš nic dělat. Nemůžeš, no. Proč jsme se vyhli těm slonům, jenom ne dvou fešákům, no. Ta T4 aspoň zabíjela jako. Máš pozvánku na Discordu ve Vyspu, Tome. Až budeš štít, tak se připoj. Ty vole, chtěl by to, aby, ne asi, aby ty vole šel zničit ten shield, jako v Doom Eternalu. Já jsem si měl nechat ty C4. No to stejně nepomohlo. Já jsem po něj chodil dvě. To vezme max armor, nic víc. Ne, když máš EOD a Battle Harden, tak má odolnost proti C4 a proti ostatním granátům. To je sračka. To je sračka, sračka. Počkej, ale EOD nefunguje v Warzone. Fungují. Ale funguje, jo. Ale asi sníženě, no. Hm. Já jsem furt v menu, jakože... Co jsi tam dal, máš? Já jsem dal Play Again, tak nevím, jestli to fungovalo. To nedávej, to je sračka. To je další věc, co nefunguje. Si musím dát ještě dobrý tam, vědět. Tu MP5 upgrade. Když máš štít ve MP5, rozebni se proti němu a uskoč do strany. Jo, to občas, no jasně, musíš je být. No jako, ale v mulťáku to funguje, protože tam nejsou ty arbory posrny. Co tam dám operátora? Tak, můžeš pouštět. Jsem to zapl. Je worth Star Wars Jedi Fallen Order za 25 euro? Jo, určitě, to je dobrá hra. Když blokuješ jenom štítem, jako musíš oběhnout, no, buď prostě... Takže tam byli tři ze štítem. No já vím, no. A my jsme jaký tři, takže musíme buď nějak oběhnout nebo nevím. No, ty jsi hlavně neměl rushovat nejdřív na začátku. No já vím, no, já jsem nečekal, že tam budou. Já jsem šel proti nahoře na té střeše a pak najednou vidím, že v baráku s nima jsou tři frajeři se štítem. Já doufám, že Tom nám nevleze na Discordu prostřed hry a nezařve mocně. Raul! Tom se sabotuje tento stream. Je Tomo zařve N slovo. Ještě víc je broken, když má někdo štít, za ním čupí další cápek, cen píkuje a střílí. No, no, no. Teď běžej na tebe. Space dneska nehodil žádnou rasistickou urážku. Jo, no. Dneska to je zajímavé. Jde nám hrát dokonce už i s Mášou. Space není rasista. Divný, no, divný. Server disconnected. Jsi, ej, musel jsi to říkat do píči. Když se dáš do loadoutu, stun grid. Je mu to crashlo, já to prdám. Vojto. Včer můžu poprosit za nějaký omega lul. Moje slovo má takovou sílu, že schodí všechno. Tak dáme dua a Spacey, serem na Mášu.
Triech, jo? Triech. No jasný. Počkej, já už to zapínám. Pouštěj, pouštěj. Tome, můžeš se zatím připojit na Discord. Pokecáme. A já si do té doby dám ne. Trošičku vínečka cigánek. No asi Space Mouse. Vávra drink. Musíme se v tomto vedru hydratovat, hoši můj. Světci Vávrovi. Mám založit já, nebo to zkusíte ten někdo vy? Space by to mohl zkusit. Ne, zakládej to ty, kurva, protože jedině, když to zjistí, tak to běželo. Neskoušej nic novýho. Teď to takhle běželo. Tak to nebudeme měnit. OK? OK. OK. Takhle přijme to. Tom pause champ. Tom hledá mikrofon. Tom úplně aktive, kde jsem nechal ten mic. Proč si to líbilo, Spacey? Jo. Nic jsem nelívnul. Mě to napsalo, že jsi to lívnul. Já jsem s tebou, hloby. Tak už jenom čekáme na něj. PPG. Krabice. Krabice, krabice. Dneska extra dobrý střih, pane Krajles. Ty vole, Krajles mi říkal, že prej... Normálně, Krajles mi říkal, že ty vole... Má nového stříhače, který pracuje pro něj, takže má Krajles, má stříhače na jeho stříhače. Počkat, slyším reproduktory, to je Tom? Slyším něčí repráky. Ne, to je Tom na televizi určitě. Jo, to je Tom. On poslouchá. Teďka nás uslyší nejdřív v Discordu a pak ještě stelky ze svým 3D sound systému, 120 000, dvě LCD obrazovky, Raoul. Počkej, když tam je ozvená, tak by mělo být slyšet Raoul! Všichni v tomové bytě teďko, to je čurák, kurva, sousedí, drž, už jdou zbít. Pust si podcast Ládi Sinaje 11.46 s Robinem Zútem. Mě dneska posílal něco Viktor. Mě dneska posílal Viktor něco. Že se tomu smál nějakému tomu podcastu nějakému momentu. Nevím, jestli je tohle ono, možná. Počkej, 11.46, jo. Bych tomu nový týpci z Ústí. Nevím, jestli všichni jsou teda noví. Ale minimálně jeden vím, že rapuje, takový ten, co má barevný vlasy a není úplně velký. Verčety, myslíš? Ještě tam rapuje ten Šaka. A to mě překvapilo, Černoch. Že jsi se vzal do toho klipu. Já se s nima doma bavím, s těma klukama. Very nice. Nemám jako s nima žádný... Hele, já jsem rád za každýho člověka, co bude, vole, v Ústí něco vytvářet. Mm. Já tím lidem jako nezavírám dveře. Párkrát jsem se s klukama viděl, líbilo se mi na nich, že... Nejde prvoplánově kouřit jako dyk a bavili jsme se vlastně úplně o jiných věcech. Jo, jako mě to právě... supportovat lidi, kteří dělají to, co já a snažím se udělat. Já jsem to právě stejnil, že jako relativně malý rapery si vezme někdo z Million Plus Nomad do klipu a stojí tam vedle Izomandiase a podobně. Podle mě mají jako to, ale právě se vole i jako bavili. Lidi prostě z Ústí mají potenciál, souhlasím. Bylo, že tam, tam vzal. To je prostě ta mentalita těch lidí z Ústí, tam nikdo vole, neřekne vole. Chci tě, vole, kolik by si to, ani můžeš se vyfotit, tam to každý má fotit, že jsi to bavě, vole, jako bys byl jeden z nich, víš, ne, nefotí se tam. Ne. No ale Ústí teď, ty vole, poslední dobou hodně trenduje, ty vole. A jasno. Nefotí se v Ústí. Já nejsem původně z Ústí, já vím. Už jumpujeme, tak. Ústí by se měl uzavřít jako Raccoon City, vyčurát. Ale na Boneyardu je Skevenge, takže to je jasný. Hodně co se týče streamerů. Jo? Tak tam je Agraus, tam bydlí, Opat tam bydlí. Já vůbec nevím, kdo to je. To jsou dva největší streamery. Jsou z Ústí? Tam bydlí v Ústí. Jo. Opat je z Ústí asi a Agraus tam bydlí. To je asi někde nepotkám, co, když to jsou streamery a to. Já si myslím, že jo. Chodil ven. Podle mě jo. Okay. To se... Streamuju večer. No a co teda ta ústecká? Ty vole, když bychom se potkali, kámo, jsem byl dvakrát na charitativním streamu a na obou dvou těch charitativních streamech PlayStationu byli milion plus.
tam stačí dorazit a potkáme se a pokecáme. Pokud zrovna zase jako chat nebude spamovat milion plus, ty vole Resident Sleepera má jak idioti. Budou tam moderátoři, kteří to vybanou, bude klídeček. Tak se potkáme v HM-ku, až půjdeme na hunt těch košil. Spíš se členama z milion plus by se spotkal někde za rohem. Zase ty vole, Veser má zase svůj story, Veser zná každýho, takže Veser už jde přidat svůj story. Pokud to neobsahuje penis, tak mě to nezajímá. No jo, jasně, že jo. Tady mám jednoho, padá do letadla, pojďte když tak za mnou. Jo, vy běžíte na druhý směr, tak já běžím k vám radši. Čau hoši. Čau. To koukou, kdo to je, jaký manly hlas? Jsem se lekl. Víte, co je to oblouk? Ne. Oblouk je, když si dáš nohy za hlavu a někdo ti říže prdel. Ne, tohle nechci, proč mi zrovna tohle říkáš, k čemu mi tahle informace bude? On tě chce zaučit, Vojta. Ty vole, tak tohle je hodně, je u mě, je označený v letadle Yuku, through help hoši. Vydrž. Já mám Legendary 2 a ho zkusím vypnout, jak v Doomovi. Tabroka ne, dělá úplný hovno. Jak se máte? Dobrý, ne, Tabroka nedělá nic. Mám se dobře, Tome, jak se máš ty? No, už jsi měl někdy oblouk, jo? Vydrž to u mě tady. No, měl jsem od tebe, že jo, samozřejmě. To není pravda, Čeron si dělá prdel. To je jenom vtip, to je taková sranda, co máme s Tomem, víte, chat? To je jenom joke, to nemyslí vážně. Víte? Je to do mě. Takhle se vydělává 100 000. Zajebal mě, je u tebe, Mášo. No. Ty vole, mám vzít ty žlutý bedny? Asi jo. Děkujem za šipky na náhledovce o Last of Us Preskid, neumím číst. To neumí spousta YouTube diváků. Jak je sex na zaječí prd prd dnešní ho tam až zaječí. Kámo, co to je za džouky? Ty si neděláš prdel, ty děláš Tomovu prdel. Čet, hele jo. Proč jsem vůbec kurva já s tímhle začínal? Zase levo, klasicky. Levo, na spawnu, prostředek. Pravo. Já jsem viděl zaječí prdel jenom, kámo, když jsem byl na své oblíbené stránce Rule 34. Šel jsem se podívat na nějaký skvělej novej Overwatch porn content, když tu náhle na mě vyskočí ty vole anime dne a je tam Zootopia. Nahé postavy ze Zootopie, smiley face. Rozumíš? Pošle. Pošle, ty koko. Jak plebo střílíš dozad? Já jsem ho zmátl. Koupíme Mášu? No, můžem. Okay, Mášo, kde je shop? Označ mi nejbližší shop. A co ty, Tome, máš relaxíček? Máš zítra job? No asi ne, než je takhle pozdě. Tě neslyší teďka. Aha, okej. Okay. Na streamu tě slyší. Na streamu. Judy Hopkava Forsen Kummer. To je kokot, kámo. Ten Satan, proč mě nepřekvapuje, že zrovna Satan má světý všechny ty postavy ze Zootopie. V tom mi dává zobrazeno. Čet, nesmějte se mi, okej? Okay? Hele jo. Nespamujte furt zobrazeno Omegalu. Proč se nepustil The Godfather Team, když přišel Tom? Hele, protože znělku z Kmotra mám rezervovanou už pro Blitz a Blitz je starší než Tom, pokud vím, takže na Blitz... Sorry, byl jsem se vychcet, říkal jsi něco? Ne, myslím, že ne. Jenom se chat směje a píšou furt zobrazeno, že mě ignoruješ. Protože jdeš na záchod. Ale ptal jsem se, jestli máš zítra job, asi ne, co, když jsi tady jako pozdě, bo jak to máš.
Ne, hele, zítra nemám, ale od úterý to zase začne, no. Od úterý máš zase rachotu. Teď už ta top 10 padne, to feeluju. Máme na loadout? Máme. Koupíme. Určitě hned. Každopádně, ale až nebude tady ta korona krize, tak už tady fakt takhle nebudu moc být. Takhle pozdě. Chápu. To mě mrzí, ale co se nadělá. Tak já upravím svůj stream schedule. Když budeš chtít, abych streamal třeba ve 2 odpoledne, tak já si s ním obídek a pustím to. Pojmenuju to vysílání pro Toma. Zahraju 3 warzony. Střílí po mě. Kde odkud? Z Boneyardu. Jo, jo, vidím ho. Přebíhá přes kolejnici. Moment, zakleknu si. Můžu běžet k vám. Ještě tady. Ty tam kalak nemá vůbec žádný aim. Běžeme na vás. Jo, jo, já jí na blízko ještě za stěnou. Oni to penetrujou. Lízání prdele s tomu. Shit, hele. To je content, na který byste se velice rádi dívali. Nemá armor, ale jsou jinak dole. Pro toho týpka, kdo se ptal, nebo dopsal do chatu, že s ním jakože mi je 14. Mně je 14. Počkej. Okay, takže teď, ale teď, odkud jsi vzal teda ty miliony, co si tady naposílal? Už je dole, označený. Ty míčo, teď tam hodili, co ještě byli dobrý jak svině. Moment, počkej, a proč já si ty vole beru v 2:30 ráno na Discord 14-letý? Ty jsi vyhrál ten Fortnite turnaj, že máš ty peníze? Tak rodiče, že jo? Máš bohatý rodiče? Ty vole, Tome, ale teď si nedělej prdel, kámo, prostě. Teďko, víš, že lidi to klipnou a budou tomu věřit. Za chvíli bude článek na Reflexu. Kdo je záhadný Tom Lincoln? A bude tam odhalená identita. Tak jsi mi asi neměl dávat Discord, že jo? Tejko, cítil bych se divně, kdybych byl na Discordu s někým, kdo mi poslal 300k. Hele, já jsem chillař, já chilluju na Discordu s lidma, kteří jsou prakticky homelessáci, jako Máša. Beru. I prostě s milionářema, já prostě, víš co. To není o penězích, rozumíš, to je o relaxu, víš, nesmíš prostě ty vole se takhle brát. Tady doslova si měl na alertu, jestli cítíš blbě? Ano, na 10k. Cítím se divně, podívej se na můj obličej. Vidíš to, cítíš to? Takhle se teďko cítím na tomhle Discord hovoru. Pustím podcast ještě na 15 sekund, co tam ještě bylo hezké, no? Jinak sorry, já tě mám na dvakrát, já mám zapnutý stream a mám tě tady na Discordu. Jo, my jsme slyšeli. Tak to úplně nestíhám. V pohodě. Ká sever repuje tam hodně? Hele, repuje tam vole víc lidí, teď začal zase repovat Forest Blunt, Savage, snaží se kluci jako držovým palce. Forestry jsem teďka vlastně, ty vole, jsme zapijeli v pondělí moji dceru, v úterý jsme šli na druhý kolo, při té příležitosti jsme jako dojeli spolu do studia, udělali jsme track na jeho album. Ještě to bude muset dodělat, ale je to v pohodě. Fandím jako klukům, držím palce. Plus tam jsou ještě nějaký jako jednotlivý lidi, myslím, že z Děčína někdo a snaží se jako vole tam utvořit něco. Něco z toho je fakt na píču, že se to nedá poslouchat. Nejasně. Už si to na 1.46? Já jsem to. Tome, jak to, že když jsi milionář, tak máš takhle špatný toho mikrofon? To je Apple mikrofon. To okay, tak to vysvětluje hodně věcí. Tak to mám i já lepší mičák, ty vole. Ty buď ticho, ty máš větrník. Ale furt lepší mic než na Xbox prezentaci, no to je pravda. To vidím na jeden rychlý Boneyard deck. A Tome, máš i ten Apple Store za $999? Já nemám žádný Apple,
žádný Apple počítač, já mám jenom iPhone, takže... Je takhle, rozumím. Ale za takový píče mi nebych fakt nevyhazoval peníze. Jenom prostě posílám jen tak prostě peníze nějakým lidem samozřejmě, ale kdybych si koupil nějaký stojan, tak to fakt ne. Jak jako nějakým lidem? Ty ještě posíláš někomu kromě mě? Nemyslel, že já jsem tvoje děvka. Ne, ne, ale zatím ne, zatím to seš jenom ty. To je dobře. To je dobře, protože čím díl zůstaneš jenom tady, tím díl to bude trvat, než zjistíš, že tady jsou i lepší streameři na téhle scéně. Jo, ale třeba Spaceovi jsem dal žeho Saba a viděl jsem nějaký jeho gameplay a jako dobrý. V pohodě týpek jsem vzdal Spacey, ale... Děkuji. Do píči! Jsou tady dva u hangáru, já jsem tam zase spadl jako plný. Kámo, já nevím, ty vole, já se nesoustředím. A máš Saba u poky, Tome? No, já si myslím, že ty bys, že ty bys měl potenciál u ní být třeba měsíční top donátor. A jako top donátor u poky, to už je velice důležitá pozice. To s ní pak můžeš jít třeba na hru Fortniteu. A dost kluci přesně to umí. Hele, upřímně, koukal jsem, jak jsem dělal toho Saba, tak jsem na ní koukal asi tak 10 minut třeba. Okay. A musím říct, že ten content vůbec mě to nebavilo. Nebavila tě, jo? Pravo, Vojto, pravo. Stále vpravo. Teďka je vlevo vybíhá. Vlevo, tak jako poky je hezká, ale to je asi tak všechno, no. Zase opět vpravo. Viděl si bez make-upu, Tome. Mid, vlajka. Zabírá vlajku. Jo. No, viděl jsem poky bez make-upu, ale... Píč, jak mi stihl dát ten druhý bež tak rychle, když jsem měl já první. Hovno! Sorry. Tome, ty předpokládám, nemáš přítelkyni, že ne? Protože jinak by tě zbyla za takovýhle donaty. Momentálně mám, ale ona to neví. Ona neví, že se zkoukám na takovýhle věci. Ty píč, tak ty hlavně neříkej. Ty to hlavně neříkej, kurva. To nesničuj. Hele, ale co když ti prošustruje kreditku a teď zjistíš, že tam zmizelo 250 tisíc a hnedka si bude říkat, to nějaká čůpka určitě dostala. No ona hlavně ani moc neví, kolik jakože těch peněz tam je, takže... tak to je v pohodě. Počkej, to jste chcípli oba dva. Jo, prohráli jsme gulag. To je velmi chytré, ty vole, to je velmi chytré. Tak to potom víš, že je s tebou, ale protože tě má ráda, ne kvůli tomu, že jsi tom linkom. No já už jsem se spálil jednou, takže už vím, jaký to je, no. Tak to jo, tak to chápu. To není jak ty. A jak mám asi já, ty vole, zakrejt svoje příjmy, vy idioti? Kamo, každá týpka, ty vole, která se mnou bude, tak bude automaticky vědět, ty vole, co dělám. Zruš donaty, smiley face. To bych mohl udělat, no. Pak bude mít celou tam existenční krizi. No. Jo, to jsem já, myslím, že někoho spektuju, ty vole. Já spadnu na zem a říkám si, aaa. No, každopádně... Hele jo. Ještě jednou ti musím poděkovat, Tome, když jsi tady na Discordu za všechny ty šílený donos. Já vím, že jsem děkoval přes telefon, ale stejně musím ti poděkovat ještě i tady live. Protože jsi prostě... Ale neděkuju mi, protože... Jako dostat se na druhý místo, dostat se na druhý místo během 3 měsíců ani ne. V top donatech za jako na streamu, který běží 4 roky, to je šílený masakr. Já to chápu, ale jak říkám, jako tak nějaká ta protislužba tam byla, takže
Jako mám teď chuť začít mňoukat a říct si páníčku, ale zároveň vím, že to instantně ty zmrdí klipnou a budu to mít na plán, budu to mít prostě do konce svého života. Na streamu to budou vytahovat při každé příležitosti. Takže to... Ne, hele, to fakt nedělej, to dobrý. Fakt ne. Okej, tak já ti jenom vylížu, prdel. Zmrdu si, hoď to na TikTok. Nazdar, nazdar, už jedu. Třeba je 10 000 ty vole, ale máš ho. Kde je ten space? Nevím, je někde v prdele. Zbírám bedny. No, všichni space. Mám armor box. A těch chlupatá. Čet, já se nebudu ptát, ty vole, člověka, který mi donatenul 300 000, jestli má chlupatou prdel, vy idioti. Jasné. Normálně je typický Twitch chat, kámo. Ale to už bys měl vědět, ne, právě? na to se tě musím zeptat teďko, jestli to je go nebo ne. Fajn, tam měli bys jet. Jo. Hodně já vezmu káru. Jo, já vezmu káru. Hele, Tome, já jsem vlastně, když tě tady mám ty vole, tak jsem ti chtěl něco říct. Jeď. No, povídej. Mad Monk bude dělat tadyhle z toho léto, bude dělat zase Mad Monk Party, bude to na přelomu července a srpna, pravděpodobně, ještě neznáme přesný datum. Bude to v Praze a bude tam i Last Game Blitz a další streameři CZSK, všichni, co jsou nějak napojený na Mad Monk. A chtěl bych tě tam jakožto svýho top donátora spolu s Blitzem pozvat. Blitz už je tam jasný, ten tam bude to, ale chtěl jsem pozvat tebe. Michal o tom neví, ale já ho budu vydírat, aby tě tam vzal. Vystupujeme, kouváme space. Takže bychom mohli bychom dát spolu alkáč a man to man action. Jo, peleť, jako, jestli mě chceš fakt pozvat, tak budu rád a tak, ale nechci, aby to bylo fakt, jako, že to vypadá jako, že OK, poslal jsem ti prachy, tak teď prostě budu pozvaný na pinball. Okay, chápeš, tak, jako, že... Jasný, tak prostě, nikam nejdeš. Jestli chceš fakt ty... Ne, hele, jestli jsi fakt ty, tak jakože fakt rád, samozřejmě, ale neber to tak, jakože jsem si zaplatil prostě tady to. Asi tak. Jasný, rozumím. Můj to nemám něco koupit, ne? Jo. Pak vezmeme ten loadout, tak koupíme ho. Nebo vezmeme nejdřív. Tak já pevně jdu. Napravo máš, jo, napravo máš 3. Tak moje 14, tomu chceš nalévat na Mad Monk Party. Chat, what the f? Mají tam sniperky na ten loadout, ser. Jo, okej. Okay. Jdeme k tomu shopu. Tak pojď naskakuj a jdeme k dalšímu shopu. Počkej, jsi mě přehoval. Čet, vy idioti, kdo tady věří tomu, že Tomovi je 14, ty vole? Tak to je i Nerdrikovi, ne? Ale to je něco jiného, toho nikam nezvu. No, já ti hodím peníze, koupíš rovnou loadout a space. No, pojď. Prostě odjeden. Tady máš. Ještě. Tak, ten loadout si nech u sebe. Co se to s tebou stalo? Dřív by si nenalýval alkohol 14-letým a nelízal mu Chat! What the f... Okej, okay, hoši, vy zase kámo, ze mě děláte prakticky druhýho Hitlera. Oh, už je za náma, ne před náma, kurva, tak odkud ty vole ukazuje ten hitmarker? Tady. Tady. Jsem tady. Tak já zdrhám. People run. No, zdrhej no. Takhle se na tu Mad Monk party dostane každej? Kámo, nedostane se na tu party každej, jenom lidi, co donatnuli 250 000. Takže Blitza, Tom, Lincoln, easy, jako já nevím, ty vole. Je slušnost někam pozvat někoho, je tam, víš co, je tam dost místa. Ne, já si dělám prdel, já nejdřív, hele, nejdřív. Se zeptám, nejdřív se zeptám Michala, protože je to Michalova party, ne moje. To, že jsem, vole, to, že jsem jako známý partner Mad Monku, mě nedává právo zvát lidi na party, která není moje, že jo.
Jdu si vzít hypotéku, abych mohl na party. Čo jsem si kovat. Pro mě ale teda jediná otázka, je tam free jídlo? Je no. Tak to se nepočítej. Je tam jídlo zdarma, hele. Ale minule ten catering tam byl takovej, že jakoby jsou to hodně fitness věci a hodně veganský věci a takhle, protože na to si Michal i celý Medmonk potrpí, jakoby na tuhle zdravou stravu. Já jsem si tam nakonec potom objednal to, KFCčko, dovoz, a byl úplně vytočený. Ale já jsem měl fakt chuť na Twistera. To je pozvánka na Dan Bilzerian party, ale nebudou tam žádný holky, kvůli tomu, že Česko nemá žádný... Jak to, že nemá, bude tam Kleina, ne? No to jo, ale jakože nebude to Dan Bilzerian party, protože všechny streamerky, co tam budou, jsou zadaný logicky. Opa, to by to nevadilo. Hail to the king, baby. Já musím, musím přidat ty vole Force and Coom remote na Mad Monk channel. Chacharsone, díky za 8. To bude facek, až to zjistí táta. Ty píču, kámo, normálně. Bude Tereza na Mad Monk party. Hele, ty vole, normálně, to jako, to vám klidně řeknu úplně jako transparentně. Volal mi Michal. A jako opatrně se mě vyptával, jak to je s Terezou. A já říkám, ty vole, Michale, nechoď okolo tý horký kaše, prostě se kurva zeptej. A on, no mě jde o to, jestli mám pozvat Terezu, abyste si tam nedali do držky. A já říkám, ty vole, kámo, kolik myslíš, že nám je, ty vole, 12? Nesí chceš normálně pozvat jako Mad Monk streamerku, tak ji normálně pozvi, já ty vole nebudu dělat uraženýho, nebo že ty vole nepřijdu na tu party kvůli tomu, že tam je Tereza, prostě se s ní, já nevím, nebudu bavit, nebo budeme, já nevím, ty vole, ještě jako sedět na jiných gaučích, nebo co já vím, ty vole, třeba se jí budem bavit, jako... Ježišmarja, já jsem s ní byl ještě 4 dny v bytě tady po rozchodu a normálně jsme se jako tady bavili, jo. Takže... Prostě... Takže jestli tam bude chtít přijet, tak tam bude, jako předpokládám. Chacharsone, díky ještě jednou. Metla hodil 50 korun. Jo, to byl joke od Metly. No já jsem si říkal, kdo tady posílá takhle špatný ty vole, ty jokey. Hej, nemám žádný peníze, ty vole. Tak co tam kouřit máš? Já myslím ve Warzonech, vole. Ne, to budu muset spíš začít, vole, kouřit, abych měl peníze. Ty vole, oni podávají nakopávače dětem, který brutálně narušují přirozenou životosprávu, ale potrpějí si na zdravou výživu, to je taky dobrý. Ty vole, Vesra, já jsem nikdy jakoby neviděl ty vole ještě cápka se známou drogovou historií, se kterou se ty vole veřejně přiznává, aby moralizoval pilulky jako alternativu k energeťákům. To by mě ale třeba zajímalo, jakože zvyšuje Mad Monk srdeční tep. Prostě no, jakože je to jako když si dáš, takže je to jako když si dáš Red Bull třeba, jo? No tak tohle no, logicky, tak jinak by to nemělo ten efekt. Je tam kofein, ale je to kompletně bez cukru. A dost. Jo, Veser jede pravidlo, když